Tak určitě jsem se těšil. Vlastně s bratrem jsme poprvé takhle proti sobě nastoupili, takže bylo to takové speciální. Myslím si, že i pro rodiče, ti jsou určitě pyšní. A myslím si, že dneska ty body jsme potřebovali trošku víc a jsem rád, že to takhle dopadlo. Třikrát jsem musel zkousnout porážku, když jsem hrál proti Slovácku, a dneska samozřejmě jsem rád, že ty body si odvážíme. Myslím si, že důležité bylo, že konečně jsme střelili první gól a pak jsme si hlídali posilu defenzivu s dobrým přechodem dopředu a i výborně jsme kopali dneska standard, kdy bylo tam spousta šancí, z toho je škoda, že jsme nedali druhý gól dřív, takhle jsme se strachovali samozřejmě. Slovácko taky jako klobouk dolů, že vlastně hráli ve středu, měli to náročné, a já jsem rád, že jsme to dneska zvládli. Samozřejmě vím, že je rychle, jak tam pláchl vlastně za tu žlutou kartu, tak jsem si dával radši trochu fora, přece jenom jsem měl 80 minut asi v nohách, takže jsem radši to jistil, a jinak úplně byl vlastně na druhé straně, takže nevím, jak to vyplynulo, asi byla volna 24, jak šel vlastně z Bčka do Ačka Slovácka, a sešlo se to tak vlastně nečíslo jako já, no. My jsme i spolu ve čtvrtek, samozřejmě dneska jsme, myslím si, že každý u táty trošku vyzvídali, si ten druhý něco prozradil domů, a oba jsme se zachovali jako profici a samozřejmě jsme neřekli nic, takže to bylo takové specifické v tomto, ale o fotbalu jsme se moc nebavili. Bylo to náročné, my jsme potřebovali tuhle spruhu vyhrát nějaký důležitý zápas na vízu těžkého soupeře, který vlastně Slovácko potvrzuje každým rokem teď, a o to víc si toho vážíme a budeme chtít to potvrdit doma. Měl jsem z toho dobrý pocit dneska, že jsme takový soustředění, koncentrovaní, přece jenom Slovácko nějaké šance tam mělo, ale asi jsme toho měli víc, ale cítil jsem sám s takovou jako velkou soustředěnost na to, a ta branka nám pomohla, a pak už jsme se soustředili na to, ať ten zápas zvládneme, nebo dáme druhý gól, to se sice nepodařilo, ale ten zápas jsme naštěstí zvládli. Tak samozřejmě si přáli remízu ideálně, aby jsme každý dali góla jednoho a skončilo to 1-1 třeba, že? Takže tohle bylo asi jejich přání, a já jsem ale říkal, že ty body dneska přece jenom potřebujeme trošku víc, ta situace byla náročná, a jsem rád, že se to podařilo.